Zdravím všechny kutilé garážníky, takže jak jste si přečetli nadpisku, tak dneska se budeme věnovat zvětšování hlavičky šroubu. Já si vím, že si hromada řekne to jako totální krávovina, tak proč z toho dělá video? Proč ne? Jo. Tak dneska to bude trošku jinačí, protože to bude takový, jak by se řeklo anglickým názvem watch party, to znamená jako sledovat bez zbytečných keců okolo. Já vám k tomu řeknu něco až naposled, až teprve zjistíte, na co to bude dobrý a proč jsem se rozhodl, že to vůbec udělám. Jo? Já si myslím, že to není úplně blbej nápad. Možná. Uvidíme. Nebudu zdržovat, řekl jsem bez zbytečných keců okolo. Jdem soustružit.
Takže jo, hele, možná jste to někdo to třeba uhodnul, někdo ne, nevím, ale jsou to šrouby, které budou nahrazovat ty šrouby starý, které spojovaly ty listové pružiny nebo listové pera na tom Benicargu, na té tříkolce. Jo, a proč jsem jim dělal velkou hlavičku, na to se podíváme hned. Tak a k čemu mě to teda bude? Hele, vidíte tady ty díry, tak sem vede klasický šroub, vlastně 8 se 6hranou hlavou. Je to tam jen kvůli tomu, abyste to vlastně prvotně usadili, vystředili si to relativně a potom vám ty samotné pružiny chytnou tyhle ty třmeny. Jo, přes takovou ještě
tady tu desku. Jo, to vlastně přitáhnete na místo. To znamená, to držení samotný vlastně těch pružin, tak vám zajistí ty třmeny. Jo, tohle je jen o to prvotní ustavení a mě šlo hlavně o to, když tam byl klasický 6hran, jo, na 13 klíč, tak to v tom prostě lítalo. Jo, to znamená, vy jste to mohli teoreticky dát na stranu, nebo dopředu, dozadu. Hele, dopředu, dozadu by to možná tolik nevadilo, protože tam to poberou pak tady ty výkyvný panty, řekněme. Ale do toho boku, no, už to nebude určitě vončo, jo. To znamená, mě šlo jen o to, abych to na poprví tam prostě nasadil rovně a pak už zbytek poberou ty třmeny. Jo, na tohle to není pak žádná vlastně zátěž, kromě toho, že to vlastně drží ty pružiny pohromadě. Jo. Toče, to znamená, tohle mě tam prostě sedne. Přesnějc. To je celý kouzlo. Jo, teď to mám natřený tlumexem, tak to drží na tom tlumexu. Takže tak. Jo. Celá věc, proč jsem zvětšoval hlavičky šroubu. A tím, že jsem to vlastně nahřál a naklepl tam, tak vlastně jak se to stáhlo tou teplotou, tak viděli jste sami, mohl jsem to normálně soustružit a v pohodě už se to neprotočí. Jo. To znamená v pohodě. Jináč tu hlavní sílu při tom upínání stejně pobere ta původní spodní část té hlavičky. Jo. Ten zbytek je tam vlastně jakoby jenom vymezení vůle. Tak jo, hele, šroubky hotový a už aj víte, na co jsou. To by bylo asi tak všechno. Tak jo, díky moc za zhlídnutí, díky za případný komentáře k tomu, lajky, dislajky, ty se počítají taky, sdílení, no dejme tomu, no to radši ne. A samozřejmě děkuju za odběry, ty mě dělají radost nejvíc a to člověka jako nejvíc potěší v tom smyslu, že si připadá, že jako ukazuje něco třeba zajímavého. Takhle bych to řekl. Jo? No a speciálně děkuju členům tohoto kanálu, který mě podporují ještě navíc. A za to jim tam hodím sem tam nějaký video navíc. Ať to stojí za to. Ta podpora. Jo? Tak se zatím mějte a šroubům zdar. Čau.